Dobrý den, přátelé. Už jsme zase ve druhé polovině týdne a skoro v polovině měsíce března. Dnes je 14. V tento den má svátek Růd a také Matilda, tedy mimo jiných. Tak se na tato dvě jména podívejme trochu blíže. Originální jméno Růd nám zní silně vzdáleně, jeho nositelka je však přátelská a otevřená, a takové vlastnosti jí dává právě její jméno, přičemž toto jméno nemá mužský protějšek. Jméno Ruth zní ve všech jazycích, ve kterých se používá foneticky prakticky stejně. S tímto jménem se setkáváme již v Bibli. Jde o prababičku krále Davida, kterou zmiňuje nový zákon. Růd dala název také stejnojmené knize Starého zákona. Křestní jméno Ruth i jeho kratší verze Ruth pocházejí z hebrejštiny. Jména vznikla zřejmě z hebrejského slova Reut s významem přátelství. Jméno Ruth se tak překládá jako přítelkyně. Těch, které nosí jméno Ruth, je u nás po skrovnu. Údajně pouze 184, takže na žebříčku popularity jsou až na 544. místě. A teď se podívejme na další ženské jméno dnešního dne. Tím je Matilda. Stejně jako Ruth, ani Matilda nemá mužský protějšek. Variantou jména je i Matilda s měkkým i a významově je příbuzné se jménem Hilda. A opět jako Ruth zní v různých jazycích velice podobně. Tak si dáme něco k jeho původu. Matilda je ženským křestním jménem s germánským původem. Jméno vzniklo spojením dvou starogermánských slov mát s významem síla či moc a hildi s významem boj. Jméno Matilda se tak překládá jako mocná bojovnice nebo také mající sílu v boji. Matild je více než růd, údajně 696, takže jsou na 254. místě v popularitě. Dalšími, kteří dnes slaví své meniny, jak jsem již předeslal, jsou Hilda a Maut, Noemi a Noema a také Kora a Korín. No a dnes jsou také zajímavé světové a mezinárodní dny. Den čísla pí, to znamená den pí, takže Ludolfovo číslo pí nohy nahoru anebo dolů. A ten druhý, bez komentáře, ale úsudek si udělejte sami. Mezinárodní den akcí proti přehradám a pro řeky vodu a život. Tak a teď se pojďme krátce podívat do dějin naším malým historickým okénkem. 14. března 1298 Václav II podepisuje smlouvu s Albrechtem Habsburským kde se kandidát z římského stolce zavázal, že Václavovi II. ponechá Chebsko a Pliseňsko, historické území v dnešním Sasku, a k tomu měl český panovník získat některé významné hrady v Horní Falci. Kromě toho Albrecht Václavovi potvrzuje i privilegia českých králů, která vydali jeho předchůdci. 14. března 1402 Jan Hus je jmenován správcem a kazatelem v nedávno vybudované betlémské kapli v Perze. A roku 1420, 14. března, legát papeže Martina V. vyhlásil ve Vratislavi první křížovou výpravu proti Husitům. Král Zikmund Lucemburský povolal všechny své stoupence v Čechách k vojenskému tažení na Prahu. Roku 1629, 14. března, Anglie uděluje královský souhlas se vznikem kolonie v americké Massachusetts Bay. A roku 1647, 14. března, v průběhu 30. leté války, Bavorsko, kolí nad Línem, Francie a Švédsko podepsali příměří v Ulmu. V roce 1875, 14. března, byl poprvé uveden Vyšehrad pevní část symfonického cyklu Bedřicha Smetany má vlast. Smetana se celkového provedení mé vlasti za svého života nedočkal. Jen zasvěcenci věděli o tom, že hluchý Smetana chystá pokračování. Během pěti let pak vzniklo pět dalších částí. A v roce 1921, 14. března, Jaroslav Hašek a Franta Sauer vydali tiskem první 32-stránkový sešit válečného románu Osudy dobrého vojáka Švejka za světové války s ilustracemi Josefa Lady. 14. března 1939 Československo, druhá republika, se rozpadlo na slovenský štát a protektorát Čechy a Morava. 14. března byl ustanoven slovenský štát, protektora Čechy a Morava o dva dny později. V roce 2004 v parlamentních volbách ve Španělsku zvítězila socialistická strana vedená Jose Luisem Rodríguezem Zapaterem nad lidovou stranou dosavadního premiéra Jose Maria Aznara. A 14. března 2016 z kazašského kosmodromu Baikonur odstartovala Evropsko-Ruská vesmírná sonda projektu ExoMars, jejímž hlavním cílem je výzkum obsah metanu v atmosféře Marsu. Tak to bychom měli za sebou malé historické okénko a protože dnes nemáme žádnou pranostiku, tak už jen přidám teplotní rekordy ku 14. březnu. V roce 1785 slezla rtuť teploměrů na minus 18,5 stupně Celzia, za to v roce 1957 vystoupala na plus 17,9 stupně Celzia. To je z úvodu dnešního monitoru vše a ten se vydává do mediálního prostoru. Hned na začátku je tu necenzurovaná pravda. Co se to sakra děje? Nejbohatší elity, včetně Marka Zuckerberka a Jeffa Bazoše, náhle prodávají akcie za miliardy dolarů. V poslední době již bylo zaznamenáno, že titíž miliardáři nakupují zlato ve velkém, a to přesto, že se ceny tohoto kovu pohybují v rekordních úrovních. Zároveň si budují sídla na odlehlých místech, včetně podzemních bunkrů. V těchto případech jde z pravidla o USA, což ukazuje, že by se právě tam mohlo něco očekávat. Hovoří se sice o reakcích na nadcházející volby, nicméně situace zejména ve velkých městech USA může kdykoliv přerůst do občanské války. Ať je to jak chce, miliardáři se chovají jinak než normálně, což logicky vede k otázce, jaký je asi pravý důvod jejich jednání. Znepokojení roste poté, co některé z nejbohatších a nejvlivnějších podnikatelských elit světa narychlo prodali akcie v hodnotě miliard dolarů. Šokující prodeje akcí vbůzují obavy z blížící se finanční katastrofy. Jeff Bezos, třetí nejbohatší člověk na světě po Bernardu Arnautovi a Elonu Maskovi, jen tento měsíc prodal akcie Amazonu za 8,5 miliardy dolarů. Zakladatel Facebooku Mark Zuckerberg, čtvrtý nejbohatší muž světa, prodal kolem 1,4 milionu akcí Meta v hodnotě asi 638 milionů dolarů. Jamie Dimon, předseda představenstva a generální ředitel společnosti GP Morgan, minulý týden také utopil 150 milionů dolarů do akcí svých bank. Dimonův Day představuje jeho první cash out – od převzetí otěží v bance před téměř dvěma desetiletími. Během několika dní Leon Blech z Apollo Global Management také dokončil svůj vůbec první prodej a po 34 letech se oddělil od své investiční společnosti za 172,8 milionů dolarů. Valtnova rodina Walmartu prodala za týden 1,5 miliardy dolarů. Prodejem si rodina Valtnových od prosince vydělala celkem 2,3 miliardy dolarů. Všechny transakce proběhly během několika týdnů a již vyvolaly mnoho dohadů. Odborníci tento týden naznačili, že by prodej mohl souviset s nadcházejícími volbami, zejména proto, že index SP500, dobrý ukazatel celkové ekonomiky, je stále na historickém maximu. Pokud si přečtete čajové lístky a podíváte se, co by se mohlo stát s našimi politikami v příštím roce, nebo tak nějak, věci v tuto chvíli vypadají docela dobře, tehdy jsou na vzestupu, řekl koncem minulého roku konzultant finanční firmy Alan Johnson. Zaměstnanec společnosti Johnson Associates se sídlem na Manhattanu navrhl, že tržby by mohly být výsledkem potenciálně volativního pádu, který se schodoval s nadcházejícími volbami do kongresu. S naší politikou a vším, co se děje geopoliticky, to za rok nebo za dva nemusí vypadat tak dobře, připustil. Od nástupu demokratického prezidenta Joe Bidena do úzadu utrpěly Spojené státy obrovské ekonomické ztráty. Stalo se tak poté, co politika prezidenta Donalda Trumpa přinesla Spojeným státům ekonomický boom. Když se Trump a Biden v listopadu znovu utkají, mnozí se nyní obávají, že by výsledek mohl mít dramatický dopad na trhy. Další čtyři roky Bidena by mohly zatáhnout americkou ekonomiku dále do propasti, zatímco znovu zvolení Trumpa by mohlo oživit trhy. Expert Johnson Association také poukázal na nedávný působivý výkon indexu SP500, který za poslední rok vzrostl o více než 27%. Johnson připomněl, že tento vývoj přidal miliardy za rok do portfolií osob odpovědných za nedávné prodeje. Dodal, že tito manažeři jsou v souvislosti více v penězích, než se očekávalo. Z tohoto důvodu Johnson říká, že diverzifikace jejich portfolií je dobrý nápad, alespoň z pohledu investora. K zajištění svých sázek by akcionáři mohli těžit ze současných daňových úlev. Mnoho z těchto daňových úlev bylo zavedeno za Trumpovy administrativy, řekl Johnson, což znamená, že další vítězství Bidena by mohlo znamenat jejich případné odstranění. Prohlášení významných hráčů na finančním trhu v posledních týdnech ještě více přiživila obavy. Někteří z nich naznačili, že náhlý propad cen akcí by mohl být důsledkem něčeho většího v zákulisí. American Hartford Gold společnost, která prodává zlato a další kovy investorům v propagačním videu zveřejněném na webových stránkách společnosti konce minulého roku naznačila, že masivní likvidace by mohly být známkou blížícího se ekonomického kolapsu. Varování vydal vrchní ředitel Mechy Blok. Blok má podezření, že vrcholní generální ředitelé odcházejí dříve než praskne technologická bublina kvůli jejich odlišnému pohledu na ekonomiku. Generální ředitelé z řad miliardářů jako Jeff Bezos, Mark Zuckerberg, Jamie Dimon a rodina Waltnů prodávají obrovské množství svých vlastních akcí a analytice se domnívají, že by se generální ředitelé mohli připravovat na ekonomický pokles, uvedl v klipu z 29. února. Přehřátý akciový trh nadále dosahuje nových maxim, řekl. Blok uvedl, že ačkoliv jejich motivy nebyly prokázány, mohou mít vážné důsledky pro obyčejné Američany. Poté popsal transakce a jejich původce, než navrhl teorii velmi podobnou té, kterou měl Johnson a další ostřílení odborníci. Tyto akcie se prodávají, zatímco index SP500 je na historické maximu, řekl. Tuto značku přisoudil pouze sedmi společnostem. Dále vysvětlil, jak se tyto společnosti vedly, zatímco SP prosperoval. Akcie Meta vzrostly o 186 JP Morgan zrostl o téměř 30% a Amazon o téměř 90%, řekl. Všechny tři společnosti obchodují blízko rekordních maxim. Analytice se omnívají, že spouštěče masivního prodeje by mohly být nadcházející volby a s nimi spojená volatilita. Prodeje naznačují, že akcie jsou plně zhodnoceny a je čas odejít, dokud se věci ještě daří, dodal. Stejně jako Johnson má podezření, že bohatí akcionáři budou chtít využít slevy na daň z akcí zavedené za Trumpa roky předtím, než je nový kongres potenciálně zruší. Prodej velkých bloků akcí by také mohl vyslat ještě horší zprávu jednotlivým investorům, varoval. Když generální ředitele kupují akcie, je to obvykle známka důvěry v budoucí růstový potenciál společnosti. Je také možné, že tito miliardáři získají jiný pohled na ekonomiku a její vývoj pohledem z hora. Dimon uvedl, že nedávno varoval před astronomickým nárůstem státního dluhu, pokračujícími dopady inflace a rostoucími geopolitickými konflikty. Výsledkem bylo, že zlato se o týden později obchodovalo poblíž rekordních maxim. Cena zlata se aktuálně pohybuje kolem 2193 dolarů za trojskou unci. A dál tu mám Infobrix. Rakety v blízkosti Ruska. F-35 s termonukleárními bombami. Je na to připraveno na válku. Nekonečné pronikání nato k ruským hranicím překonává světové rekordy během několika dní. Právě minulý týden byla v Albánii otevřena nová velká letecká základna, přestože Tirana ve skutečnosti nemá letectvo. NATO také získalo plná práva extraterritoriality, což znamená že se Albánie oficiálně vzdala své již tak velmi pochybné suverenity. Rozmístění velkých platform zpravodajství, sledování a průzkumu a údajných platform v regionu může jistě posílit silně destabilizující přítomnost agresivní aliance v jižní i východní Evropě. Přesto to nestačí. Konkrétně 7. března litevský minister obrany Aividas Anusauskas potvrdil, že NATO rozmístí v jeho zemi také raketové systémy země vzduch, sam Patriot. Litva sice nehraničí s pevninským Ruskem, ale má rozsáhlé hranice s běloruskem a moskevskou kaliningradskou oblastí. V letošním roce bude rotační systém protivzdušné obrany konečně alespoň částečně funkční řekl Anusauskas na tiskové konferenci ve Vilniusu a dodal. Naším cílem je rotace podobná misi Air Policing. Tento princip by nebyl jednorázovou záležitostí na několik měsíců, ale pokrýval by všechny naše kalendářní měsíce a výrazně by zvýšil naše schopnosti protizdušné obrany. Ačkoliv propagandistická mašinérie hlavního proudu záměrně zveličuje patriot, zejména směšnými tvrzeními o sestřelení poloviny ruského letectva za týden, lze tento krok jistě považovat za vysoce destabilizující. Zatím není jasné, kolik těchto systémů by mohlo být rozmístěno, ale vzhledem k mnohem menší vzdálenosti, kterou musí pokrýt, než na Ukrajině. Může mít rozmístění patriotů v některé z pobaltských států jistě větší důsledky. Dosah detekce jeho radaru, oficiálně 150 km, by totiž mohl zajistit pokrytí vzdušného prostoru Běloruska i Kaliningradské oblasti. Kromě toho Finsko pořizuje podobné, i když modernější, prostředky protizdušné obrany, včetně izraelského Davidova PRAKu který má podstatně větší maximální dosah. Hromadění takových systémů sám tak blízko severozápadního Ruska je hluboce destabilizující a antagonistické. Systémy sám Patriot sice provozují i další členové NATO, kteří se nachází relativně blízko ruských hranic, zejména pak Rumunsko a brzy Polsko, ale oba jsou dostatečně daleko na to, aby se systém protizdušné obrany nestal strategickým problémem. Na druhou stranu jiné zbraně mnohem delšího dosahu, jako jsou systémy ABM, protiraketové systémy Aegis Ashore, mají být v Polsku plně funkční v roce 2024, zatímco další je již aktivní v Rumunsku od roku 2016. Je součástí širšího lodního systému Aegis, který poskytuje takovou úroveň strategické hloubky, jakou nedokázal ani Patriot, ani Davidův Prak. A přestože schopnosti a účinnost systému jsou jistě předmětem diskuzí, zejména proti ruským hypersonickým střelám, Masivní zvýšení jejich přítomnosti má kvantitativní význam, který by mohl alespoň částečně zlepšit jejich kvalitativní nedostatky a další nedostatky. Rozhodně to však neznamená konec vysoce destabilizujících aktivit NATO v Evropě. Zejména jeho vazalové a satelitní státy, jako je Finsko, si pořizují letouny F-35. A zároveň umožňují nasazení dalších letounů stejného typu ze Spojených států a dalších členských států NATO. Přítomnost letounů F-35 USAV ve východní a střední Evropě se neustále rozšiřuje a přibližuje k Rusku. Kromě Finska nyní zahrnuje Německo, Českou republiku a Polsko, zatímco nizozemské, belgické a italské F-35 budou nasazeny také v oblasti kolem Baltského moře. Ještě horší je, že stíhačka byla certifikována pro nesení termonukleárních zbraní, konkrétně bomby b 61 přičemž několik členů NATO je může používat na základě dohod o sdílení jaderných zbraní z USA. Patří mezi ně Nizozemsko, Belgie, Německo a Itálie které buď provozují letouny F-35 nebo je mají objednané. Konkrétně 9. března bylo potvrzeno, že letouny F-35 jsou certifikovány pro nesení termonukleární gravitační bomby B-61-12. Ačkoliv se to týká pouze konvenčních letounů F-35A, varianty F-35B a F-35C tyto schopnosti stále postrádají, Poslední dvě jmenované jsou nasazovány v mnohem menším počtu. Konvenční verze F-35A je nejběžnější verzí používanou USAV a dalšími vzdušnými silami NATO. Možnost jejich rozsáhlého nasazení ve Finsku a po Baltí dává USA přední údernou kapacitu mnohem větší, než jakou kdy mělo Rusko na Kubě před 60 lety. Navíc vysocí představitelé v Moskvě a nezávislí experti pravidelně varují před americkým vývojem nových termonukleárních zbraní, včetně technologie tzv. jaderné superzbraně, kterou USA testují již několik desetiletí, zejména za Obamovy vlády. Investigativní historik Eric Cuiser o tomto tématu rozsáhle psal – opakovaně varoval, že jediným účelem této kontroverzní technologie je exponenciálně zvýšit účinnost amerických schopností prvního úderu. A přesto, že někteří mohou cízeho varování odmítat a dokonce odsuzovat jako fantazi zkázy a zmaru nebo bajnou ruskou dezinformaci, nedávný vývoj jeho již tak pevnou hypotézu jen posiluje. A co víc, na to je do těchto plánů přímo zapojeno. V říjnu loňského roku ukončila agresivní aliance jaderné cvičení Steepfest Noon, jehož se účastnilo přibližně 60 letounů, včetně letounu F-16 jadernými zbraněmi a strategických bombardérů B-52, které simulovaly útoky bombami B-61-12. Je třeba poznamenat, že tyto bomby budou rovněž doplněny o připravovanou variantu B-61-13. A přestože je povaha této modernizace utajována, lze předpokládat, že bude zahrnovat i výše zmíněnou technologii jaderné superzápalné šňůry. Pentagon již oznámil, že tyto nové termonukleární bomby budou srovnatelné s verzí B-61-7, která může mít výkon až 340 kiloton, což zhruba odpovídá 22 až 23 hirošimským pumám. Tváří v tvář takové eskalaci nemá Rusko jinou možnost, než být připraveno. Proto Rusko provádí celostátní cvičení simulující totální jaderný útok, stejně jako vlastní odvetné útoky na agresory. Dříve podobná varovná cvičení prováděla americká FEMA, Federální agentura pro řešení mimořádných událostí. Na Global Research vyšel v pondělí článek Joachima Hagopiana Nad válkou NATO na Ukrajině se vznáší zoufalství. Generální tajemník NATO Jens Stoltenberg při příležitosti dvouletého výročí zahájení ruské speciální vojenské operace na Ukrajině s cílem denacifikace a demilitarizace Ukrajiny odvážně prohlásil – Ukrajina je nyní blíže na to, než kdykoliv předtím. Pomáháme zlepšovat kompatibilitu vašich ozbrojených sil s našimi spojenci. Společně otevíráme nové společné centrum pro analýzu, výcvik a vzdělávání v Polsku. Posilujeme také naše politické vztahy prostřednictvím Rady NATO Ukrajina, kde společně konzultujeme a přijímáme rozhodnutí. Vstup Ukrajiny do NATO není otázkou zda, ale spíše kdy? Jen o dva dny později, v pondělí 26. února, německý kancléř Olaf Scholz při argumentaci, proč je proti vyslání svých řízených střel delšího doletu Taurus na Ukrajinu s doletem 500 km, což je asi 310 mil, které mohou dosáhnout na Moskvu. Nechtěně prozradil, že Velká Británie a Francie již mají na Ukrajině od loňského roku jednotky, pro řízení odpalů řízených střel Storm Shadow Velké Británie a Skalp Francie na území Ukrajiny. Politik Scholz je velmi dobře vědom toho, že podle posledního průzkumu veřejného mínění v Německu je 61% obyvatel jeho země proti vyslání raket Taurus na Ukrajinu a 80% je proti vyslání vojsk NATO. Pravděpodobně není náhodou, že ve stejný den 26. února francouzský prezident Emmanuel Macron vypustil bombu naznačující, že na Ukrajinu možná bude třeba vyslat vojáky NATO. Putin ve čtvrtek 29. února reagoval prohlášením, že vstup NATO na Ukrajinu by znamenal riziko rozpoutání třetí světové jaderné války. V pátek 1. března americký minister obrany Lloyd Austin varoval, že pokud Ukrajina padne, na to bude muset bojovat proti Rusku. Téhož dne RT uvádí, že ruští špioni zveřejnili přepis dříve nahraného 38-minutového zvukového záznamu, na němž vrcholní němečtí generálové diskutují o použití raket Taurus uvnitř Ukrajiny k vyhození Kražského mostu, který slouží jako kritická zásobovací linie z pevninského Ruska na Krymský poloostrov. Němečtí generálové diskutovali o využití britských vojáků, kteří se již na Ukrajině nacházejí, k usnadnění odpálení raket Taurus. Ve středu 6. března pak Macron pobízí ostatní členy NATO, aby nebyli zbabělci a aktivně verbuje země na to, jako je Polsko a pobaltské státy, aby se připojili k Francii a Británii a vyslali na Ukrajinu vojáky k boji proti Rusům, zejména pokud Moskva prorazí východní frontu Ukrajiny, což je více než pravděpodobné. V pátek 8. března polský minister zahraničí Radoslav Sikorsky zdůraznil nutnost odpovědět Rusku asymetrickou válkou a dodal. Přítomnost sil NATO na Ukrajině není nemyslitelná. Ve čtvrtek 7. března se v Německu setkal britský minister zahraničí David Cameron se svým protějškem Analenou Berbokovou a vyzval Berlín k vyslání raket Taurus, aby ukázal sílu jako jedinou cestu k míru. Jen o tři dny dříve Berboková, zdorující svému šéfovi, vyzvala svou německou vládu, aby intenzivně zvážila vyslání raket Taurus a vlastně veškerého materiálu na pomoc Kijevu. Další významná německá politička, Marie Agnes Stark Zimmermanová, která stojí v čele berlínského parlamentního výboru pro obranu, stojí v čele opozice koaliční vlády proti Šolcově odmítavému postoji a tvrdí, že to Putina jen těší, neboť tento týden hodlá předložit tuto otázku k dalšímu parlamentnímu hlasování. Bývalý britský ministr obrany Ben Wallace, který loni poslal do Kieva rakety Storm Shadow, Scholz se odstřelil s prohlášením. Pokud jde o bezpečnost Evropy, je to špatný člověk, který je ve špatnou dobu na špatném místě. Valčící politická většina spoléhá na to, že slaboch Scholz opět ustoupí, stejně jako poté, co nejprve odmítl dát Ukrajině tanky Leopard, a pak o to ustoupil jen proto, aby většinu z nich zničil Rusko. V posledních dnech se na základě prohlášení stále většího počtu války chtivých evropských lídrů, kteří nepochybně plní příkazy svých pánů z londýnské city, zdá, že hrozba vypuknutí světové války v Evropě téměř denně roste. Objevil se vzorec, podle něhož se zdá, že obě současné válečné fronty v Evropě a na Blízkém východě, střídají ve stupňování širšího válečného nepřátelství, přičemž jakmile se jedna rozhoří, druhá se utlumí a pak naopak. Tento vzorec může být strategicky načasovaný, protože prakticky 100% dnešní světové populace je zcela proti světové válce a tak zločinecká kabala Deep State může ve skutečnosti střídat napětí z týdne na týden mezi těmito dvěma válečnými frontami. Po celou dobu se každý region plíživě přibližuje k nejhoršímu scénáři třetí světové války. Pokud by rostoucí konflikt přišel na jednou, vyvolal by extrémní opoziční odpor globálních mas. Zejména na západě, protože ten byl elitami záměrně nastaven tak, aby prohrál na všech frontách. Západní politické loutky jsou pouze užitečnými idioty globalistů, kteří počítají s plnou ochranou svých pánů za to, že se sebevražedně dopouštějí zrady vlastní krví obětovaných občanů. Mezitím se nejmocnější člen NATO USA ocitl v patové situaci v kongresu poté, co sněmovna reprezentantů minulý týden odmítla schválit senátní návrh zákona o ukrajinském balíčku v hodnotě 60 miliard dolarů kvůli tomu, že neobsahuje podporu na posílení bezpečnosti amerických hranic. Americká patová situace ohledně poskytnutí další pomoci Kyjevu nutí NATO v Evropě zintenzivnit pomoc i jestřábí retoriku. Ve čtvrtek 8. března český prezident Petr Pavel prohlásil, že 18 zemí NATO posílá na Ukrajinu 800 tisíc dělostřelských granátů a udržuje válku za každou cenu, protože akutní nedostatek munice v Kijevě dosáhl kritické nouze. Kromě toho Pavel v sobotu 9. března předložil návrh, aby západní spojenci poslali nebojové jednotky přímo na Ukrajinu za účelem výcviku. Tato provokativní intervence následuje agresivnější cestou, kterou vedou Velká Británie a Francie, které již na Ukrajině nasadili pozemní boty a pomáhají Kijevu odpalovat rakety dlouhého doletu nejen na cíle v anektovaných ruských regionech, ale i přímo na cíle uvnitř Ruska. Souběžně s tím rostoucí počet evropských loutkových vůdců postupně plní nátlakové požadavky centrálních bankovních penězoměnců, kteří ovládají oba globalistické subjekty v Bruselu, EU i NATO. V reakci na zjevný spěch NATO s urychleným přijetím Ukrajiny do NATO jako dalšího 33. státu, který má vstoupit, Kontroval v sobotu 9. března republikánský senátor za stát Utah Mike Lee. Pokud je Ukrajina v NATO, Spojené státy by z něj měly jednoduše a jasně vystoupit. Musíme na to vymezit červenou čáru, buď Ukrajina, nebo Spojené státy. Celé to hašteření sem a tam mezi proválečnými členy NATO, kteří agresivněji než kdy jindy tlačí na eskalaci horké války s Ruskem, zatímco menšinové frakce v rámci USA NATO se staví proti vyhlídce na totální válku a brání se posílání dalších zbraní Kijevu. S tím, jak je hrozící porážka Ukrajiny stále zřejmější, roste únava z války jak mezi občany Západu, tak mezi několika jejich politiky. Vysoce postavenými odpůrci válečné politiky Bruselu na Ukrajině, která je tenem v oku globalistům, jsou slovenský premiér Robert Fico a maďarský premiér Viktor Orbán. Navíc po více než dvou letech a nyní nemožném vítězství na Ukrajině se rychle šíří trhliny v Brnění NATO – Někteří lídři se v těchto dnech více obávají o své vlastní křehké ekonomiky, rostoucí vnitřní konflikty nebo vlastní politickou budoucnost v roce, kdy se v rekordním počtu 65 zemí konají národní volby. Výsledkem je, že dnešní NATO je všechno jen nejednotné, na rozdíl od falešných tvrzení Stoltenberka a jeho globalistických proválečných kumpánů. Jediným vládním aktérem, který je za dnešní chmurný výsledek na Ukrajině nejvíce zodpovědný, je Putinova nenáviděná Viktoria Nulandová, která minulý týden podala demisi, možná byla vybrána za svou katastrofální a neúspěšnou politiku. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky vložil všechna svá vejce do dvou silně opevněných zákopů, v donbastých městech Bachmut a Avdivka, kde se odehrály nejdelší a nejintenzivnější a nejnákladnější boje této více než dva roky trvající války. Strategie ukrajinské tyranské loutky všechno nebo nic, která neposlouchala svého vyhozeného vrchního velitele generála Zalužného, nyní příhodně přesunutého do Londýna jako velvyslanec Kieva ve Spojeném království, se ukáže jako jeho zkáza. Ačkoliv Zelenský statil příležitost vybudovat své obrané linie před Avdívkou, nyní jsou jeho zbývající síly těžce přečísleny, přestříleny a chybí jim důležité zásoby, protože větší ruská armáda nyní rychle postupuje, možná až ke Kijevu. Chvástání o zahájení další ukrajinské protiofenzívy je pouze falešnou propagandou, jejímž cílem je nalákat více západní munice a zbraní. Ale všechny ty nejnovější řeči o botách NATO na zemi musí být hudbou pro zelenského uši a vzhledem k tomu, že největší společné vojenské cvičení NATO probíhá nedaleko 1. června, jeho modlitba může být ještě vyslyšena. Opět platí, že pračky peněz centrálních bank také vložili všechna svá vejce do válečného košíku na ukrajinském ďáblově hřišti, a protože požadavky loutkovodičů západu nikdy nezůstávají bez odezvy, vzrůstající zoufalství si žádá zoufalá opatření, která diktují všechny tyto nejnovější válečné postoje. Agentura AP napsala: Ruská ekonomika roste navzdory tlaku západu. Po více než dvou letech speciálních vojenských operací na Ukrajině. Se pro většinu Rusů ekonomicky změnilo jen málo. A to i přes rozsáhlé sankce, které výrazně omezily obchod Moskvy s Evropou, Spojenými státy a jejich spojenci. Inflace se pohybuje kolem 7 což je mírně nad 3 cílem Centrální banky. Nezaměstnanost je však nízká a Mezinárodní měnový fond předpovídá, že ruská ekonomika letos poroste o 2,6%, což je mnohem víc než růst očekávaný v Evropě, který činí 9 desetin Poznamenává agentura. Silnou spruhou pro odolnou ekonomiku jsou ruské výdaje na obranu. Vládou dotované hypotéky podporují rozkvět stavebnictví, O čemž svědčí několik obrovských výškových komplexů stavěných na březích řeky Moskvy. Od roku 2014 je Rusko soběstačné ve výrobě vlastních potravin. Pokud vznikne nedostatek západního zboží, je pokryt čínskou pomocí nebo souběžným dovozem, upozorňuje dále agentura AP. Potíže samozřejmě existují, souvisejí s celkovou situací ve světě. Víme to velmi dobře ale věříme, že je překonáme, řekli agentuře v Moskvě. Obyvatelé země jsou se svou finanční situací obecně spokojeni. Tento pocit stability je klíčovou výhodou pro Vladimíra Putina, který se v nadcházejících prezidentských volbách hodlá ucházet o znovu zvolení. To dodává agentura AP. Portál Česká věc říká, že mu e-mailem přišlo následující. Co čeká Evropu? Dá se její konec odvrátit? Evropa již byla zřejmě odsouzena, a až Ukrajina vyhoří, budou na řadě její občané. A bohužel bude Rusům úplně jedno, zda budou Evropané na válku připraveni. Dnešní Evropská unie je jen zdroj, spotřební materiál, je to jen čip ve špatných rukou. Tato dojná kráva byla dlouho vykrmovaná a nyní nastal čas jí prodat na maso. A když budeme upřímní, žádný jiný osud si ani nezaslouží. Na jedné straně je to evropská elita, která představuje spolehlivou zásobu degenerátů, jež byla po desetiletí soustavně vybírána američany a dosazována na nejvyšší pozice v EU a dalších evropských zemích. Tito jedinci málo rozumí tomu, co se nyní děje, tím méně důsledkům svých činů. Na straně druhé je to obyvatelstvo Evropy, které bylo po dlouhou dobu soustavně proměňováno v tlusté a hloupé stádo. A těch, kteří se dokázali vyhnout dlouhodobému a metodickému výběru, je bohužel extrémně málo. Evropané z velké části, stejně jako jejich elita, absolutně nechápou, jaký osud jim byl připraven. Odtud pramení její chování, které je nápadné ve své iracionalitě. Někteří v Evropě si stále ještě myslí, že je nikdo nemůže vyhnat na porážku, což si kdysi mysleli rovněž na Ukrajině. Ačkoliv je moderní Evropan mizerný voják, jak ukázala ukrajinská praxe, je možné si vystačit s masem, dokud jeho ho hodně. Jelikož v Evropě je ho opravdu hodně, tak následky budou značně tragické. Ačkoliv Ruská federace válku nepotřebuje a Evropa také ne, stejně jako v případě Ukrajiny se nyní připravuje scénář, kde nikdo nebude mít na výběr. Hlavním evropským problémem však je, že v případě ozbrojeného konfliktu s Evropou se Rusko neomezí jen na ten typ války, který nyní vidíme na Ukrajině, jelikož pro zachování ruské a běloruské populace použije Ruská federace mnohem silnější zbraně. A evropské lidské státy nikdo nebude brát v potaz. Nejtragičtější na této situaci je, že se američané na nyní aktivně připravovaný evropský masakr budou dívat jen z povzdálí a nestanou se účastníky konfliktu, i kdyby Ruská federace začala podnikat raketové útoky na vojenské továrny a arzenály ve Francii a Německu. V současnosti se proto z evropských zemí vyváží vše, co má nějakou hodnotu a zároveň zesiluje protiruská masová psychóza, čímž jsou její obyvatelé připravováni na budoucí krvavou lázeň. A tato příprava je velice systematická, jelikož na jedné straně dochází k cílené destrukci celého výrobního sektoru Evropy a na druhé straně probíhají přípravy na velkou válku. To znamená, že Evropané jsou připravováni na vojenský konflikt a zároveň je likvidován jejich průmysl. Tato podivná skutečnost naznačuje, že zámořští loutkovodiči neočekávají, že evropské vazalské země vyhrají válečný konflikt s Ruskou federací. Jejich plánem je vytvořit stejný masakr jako na Ukrajině s cílem masivní depopulace evropského kontinentu. Pro Evropany to znamená jediné. Utéct dokud je ještě čas. Badatel net zpracoval článek Etana Hufa z portálu Natural News. Umělá inteligence, skenery obličejů, rozšířená realita a další ukazují, že dystopická budoucnost je již tady. Lidé často říkají, že pokud se něco neudělá, aby se to zastavilo, svět se někdy v budoucnu stane dystopickou noční můrou. Skutečnost je však taková, že v dystopické budoucnosti již žijeme. Jen za posledních několik let došlo k pokroku v takových věcech, jako je umělá inteligence, bezhotovostní platební systémy, rozšířená realita a další, tak rychle, že lze s jistotou říci, že se v dystopii nacházíme již nyní, i když mnoho věcí nás ještě čeká. Pokud to okamžitě nezastaví Černá labuť, událost, která změní dějiny, dystopická budoucnost se rychle stane dystopickou současností. Vezměme si například skenování dlaní. Platit za potraviny a další zboží pohybem ruky nebo skenováním obličeje na místo hotovosti nebo platby kartou bývalo futuristickým konceptem z knihy zjevení. Některé obchody, zejména v USA a Číně, jej však již používají, včetně v Whole Foods Market a jeho mateřské společnosti Amazon v obchodech Amazon Fresh. Systém rozpoznávání dlaní funguje tak, že propojuje platební údaje uživatele s jeho jedinečným otiskem dlaně, vysvětluje Pertal z britského Expoze. Pokud jste členem služby Amazon Prime, můžete jej také propojit se svým účtem, už žádné šmátání v aplikaci Amazon a hledání kódu v obchodě. V obchodech Whole Foods stačí při placení před dlaní počtežce, a systém najde váš účet prým, uplatní příhodné nebo případné slevy a stahne částku z kreditní karty, kterou máte zaregistrovanou na svém účtu. S tím souvisí, že technologičtí giganti v současnosti pracují na vymazání bělochů a jejich historie z internetu. A co když se realita stane videohrou? Co systémy pro rozpoznávání obličejů? Na nedávné setkání dystopických globalistických vůdců G20 v Brazílii byl každý účastník nucen projít biometrickým procesem autentizace tím, že si nechal naskenovat obličej pomocí stojanových zařízení SerPro. SerPro je mimochodem brazilská vládní agentura pro zpracování dat, která plánuje rozšířit rozpoznávání obličejů po celé zemi. Abyste mohli v blízké budoucnosti nakupovat a prodávat, budete pravděpodobně muset podstoupit skenování obličeje a platit gestem ruky, nikoli hotovostí nebo kartou. Pokud se jim podaří zavést tuto technologii v dostatečném počtu obchodů, nevyhnutelně ji přijme stále více institucí, varuje Expoze. A pak se jednoho dne možná probudíte a zjistíte, že si nemůžete najít práci otevřít bankovní účet nebo koupit potraviny, aniž byste měli naskenovaný obličej. Co pak budete dělat? Společnost Apple právě vydala svou nechválně proslulou náhlavní soupravu Helmu pro rozšířenou realitu Apple Vision Pro, která neustále v uvozovkách rozšiřuje realitu, takže každodenní život se stává spíše videohrou než skutečnou realitou. Bude se dobře hodit k platebním systémům rozpoznávání obličeje a skenování dlaně. Apple tvrdí, že Vision Pro jehož cena začíná na 3499 dolarech je začátkem něčemu, čemu se říká prostorové výpočty. V podstatě jde o spouštění aplikací všude kolem nás, vysvětluje de expoze. A reklamy společnosti na její produkt tlačí lidi ještě dál tím, že ukazují jiné lidi, kteří mají Vision Pro neustále na sobě. V práci, při praní prádla nebo při hře s dětmi. Ambice jsou obrovské. Vrstvit aplikace a informace na skutečný svět, rozšiřovat realitu. A pak je tu nový čip Neuralink Elona Muska. Mozkový implantát, který má z lidí udělat transhumanistické hybridní roboty. Ze nějakého důvodu spousta konzervativců Maska miluje, protože na své sociální síti i dříve Twitter říká spoustu věcí, které chtějí konzervativci slyšet. Ve skutečnosti však tomuto muži jde o zničení lidstva a přeměnu všech lidí v hybridní počítače. Lidský život je posvátný, stejně jako příroda kolem nás, ale Musk a jemu podobní ho chtějí zničit jeho argumentací nebo hybridizací, včetně propojení lidí s počítači. Řekněte tomuto světu jasné ne, jako kdysi řekla zesnulá Nancy Reaganová. Hned na začátku jsme tu měli necenzurovanou pravdu, tak si dáme ještě jednou. Europarlament schválil povinnost rekonstrukcí starších budov na klimaticky neutrální. V úterý proběhlo další hlasování Europarlamentu, které opět potvrzuje, že EU byla založena proti Evropanům. Je až zarážející, že zativá většina našinců tento genocidní spolek i přesto stále podporuje. Úterní hlasování se opět týkalo jedné z mnoha součástí Green Dealu, který je založen na největším podvodu v dějinách lidstva, tedy na tvrzení, že lidmi produkovaný CO2 způsobí globální Armagedon. V podstatě potvrdili to, co schválili už dříve. Nové budovy musí být klimaticky neutrální, za což si samozřejmě vlastníci patřičně připlatí. A ty staré musí být postupně rekonstruovány. U nás je drtivá většina budov v kategorii G. Právě tyto budovy budou muset být opraveny alespoň na D do roku 2033. A do roku 2050 už nesmí být nikde budova nižší kategorie než A a B. A jaké budou tresty, pokud nesplníte nařízení? Půjde samozřejmě o vyšší uhlíkovou daň. Ta se bude platit i tak, že výše daně bude odpovídat energetické náročnosti budovy. Tedy pokud budete mít starý domek a zůstanete nadále v kategorii G, nebo bude vylepšen nedostatečně, napaří vám takovou daň, že nakonec domek buď dobrovolně zrekonstruujete, nebo vám bude zabaven, protože si nebudete moci dovolit tak vysokou daň platit. Uhlíkové daně by se měly platit už celkem brzy a budou zahrnuty do celkové daně z nemovitosti. A pokud jsme už u EU, tak předevčírem byl na mainstreamu článek, kde se velmi radovali, že našinci podle průzkumů vyšlou do EU samé kované eurohujery a dokonce se zdá, že v přepočtu na počet mandátů vyšleme nejvíc eurohujerů ze všech evropských zemích. Opět se čeká účast kolem 20 a k volbám se chystají téměř výhradně podporovatelé EU. A na závěr se samozřejmě, jako vždy, podíváme na to, jak kdo hlasoval. Čeští europoslanci. Pro povinnost rekonstrukcí hlasovali Niedermayer a Polčák 109 a Stan, Maxová za Socany zvolena ale byla za ano, Gregorová od Pirátů, Koleja také a jak by smet. Proti hlasovali Tošenovský, Vrecionová, Zahradil z ODS, David z SPD, Blaško, ten je teď nezávislý, ale zvolen byl za SPD, Pospíšil za TOP 09 a Stan, Šojdrová, Zdechovský za KDU, Hlaváček, Knotek, Kovařík za ANO a Konečná za KSČM. Zdržela se Charanzová. Ta je z ANO. A pro přátele na Slovensku tu mám také hlasování jejich europoslanců. To, aby o něco nepřišli. Prohlasovali Bilčík, Lexman, Polák, Štefanec, Duriš Nicholsonová, Hojsík a Věcik. Proti Južica, Beňová, Radečovský, Uhlík, rod a zdržel se Hajšel. Dnešní poslední komentář je od Jindřicha Kulhavého. Ukrajinský premiér by rád ovlivnil i volby na Slovensku. Petr Fiala, považovaný spíše za ukrajinského předsedu vlády než za českého, kterým byl zvolen – přerušil styky s legální slovenskou vládou a jejím premiérem. Důvodem jsou i rozdílné názory na Ukrajinu a její další vyzbrojování, včetně možnosti vyslat vlastní vojáky do války s Ruskem. Ono je těch neschod mnohem více, u liberála Fialy nemohou vlastenecké nálady Fica obstát a tak se blištivý Péťa začal scházet se slovenskou opozicí a dělat vše proto, aby se Šimečkovi podařilo zabránit Ficovým souputníkům získat prezidentské křeslo uvolněné brzy Sorošovou princeznou Čaputovou. Ostatně mladý Soroš už byl v Čechách, jednal i s Petrem Pavlem a říká se o něm, že je v podstatě ještě větším škůdcem, než byl jeho otec. Pokud se ptáte, jak může FIALA ovlivnit prezidentské volby na Slovensku, pak si povšimněte snahy našich médií zapůsobit na Slováky žijící u nás. Těch je mnoho a často patří k liberálům a odpůrcům FICA. Pracují tady často ve velkých korporátech, ve kterých jim je nadstandardně dobře, jsou tedy převážně prozápadní. Zároveň jsou pod vlivem mainstreamových médií. A české i slovenské kulturní scény, přičemž řada elitních herců, jak našich, tak i slovenských, zůstává na straně liberálních eurohujerů. Důvody jsou jasné: koho vodu piješ, toho píseň zpívej. Do zvuky rozdávání filmových cen Českého holva jasně ukazují na existenci bubliny, v níž se jak herci, tak i vládní politici pohybují. Odtržení od reality je zjevné. Nechceme tvrdit, že by umělci hlásící se k současné politické linii Petra Fialy u nás a k tragikomikovi Šimečkovi na Slovensku byli názorově osamoceni. Jde často o velká jména kulturní scény, mající své nekritické obdivovatele ochotné je preferovat i mimo filmová plátna či pekna znamenající svět. Navíc, přestože preference stran současné vlády jsou natolik nízké, že by se některé nemuseli do sněmovny vůbec dostat, pořád mají Piráti a ODS dohromady kolem 20% a naopak třeba SPD počet voličů zrovna nestoupá. První místo s výrazným odskokem pro Babiše je sice pozitivem z pohledu odeslání pěti koalice do propadliště dějin, ale pro Českou republiku jde jen o minimální odklon od eurokolonizace naší země. Babiš je však politik, který by se aspoň diplomaticky s Ficem a Orbánem nerozešel a pravděpodobně by si našel cestu zpět i k Rusům, byť to byl on, kdo po vykonstruovaných vrběticích začal komplikovat vztahy s Moskvou. Zároveň jeho pro ukrajinská retorika není natolik vzdálená té bruselské. Český volič je však konzervativní a obává se vyzdvihnout výše jiné než staré profláknuté či parlamentní strany. A média dělají vše proto, aby tento stav zůstal. Že se něco podstatného děje, je jasné. U nás jde vše proti Ficovi, tedy s výjimkou dezolátů a chcimírů, jejíž počet se však s každým činem pěti kolice rozrůstá. Mediální informační blokáda, zapomínající přinášet zprávy o bouřící se západní Evropě, včetně Německa, Velké Británie a Francie nebo Španělska, nás naopak neopomene krmit pekarovou Adamovou, objímající se v Praze s Billem Clintonem, který dorazil na konferenci podporující chystání se na třetí světovou válku. Absolutní většina Čechů by proti Rusku bojovat nešla a dokonce nevěří ani tomu, že Petrem Pavlem sehnané dělostřelecké náboje pro Zelenského jsou dobrým nápadem a navíc, když tušíme, kdo je zase zaplatí. Zatím se tu lidé bojí nahlas vyslovovat podporu Vladimíru Putinovi. Strach z vyšetřování a vliv médií jsou stále příliš silné, nicméně je mnohým už jasné, že to je Rusko, kdo je pod tlakem Američanů a jediné udržuje rovnováhu světa? Evropa válčit sama s Ruskem nemůže, nemá jak a čím. Takže jediné, co by mohla udělat, je poskytnout militantním spojeným státům své území a lidské zdroje. Tedy i Českou republiku a její syny. Fiala jde v nabídce ještě dále, plundruje národní rozpočet, jak to jde, a Petr Pavel mu v tom zdatně pomáhá. Je evidentní, že se V4 názorově rozpadla. Orbán se spojil s Rakušany a Srby, na Češ přizvali Slováky ke spolupráci. Poláci otevřeně vyslovují s ukrajinským skutečným i ideovým exportem nesouhlas a klidně by přijali část ukrajinské země, kdyby jim ji někdo nabídnul. Jediný fiala a slovenská hysterická opozice, sestoupivší z vládních výšin za podpory umělců a médií, drží tvrdou prozelenského linii a připravují se na válku. To by znamenalo mnoho bolesti v našich rodinách. Opravdu vám to všem nevadí? Začí zájmy by měli umírat čeští vojáci i nově povolaní muži. A není čas si říct, že 600 tisíc Ukrajinců žijící u nás a schopných bojovat je důkazem toho, že postavit se Rusku by mělo být jejich prioritou a ne naší. Dokonce pomineme-li skutečné důvody ruské speciální vojenské operace týkající se genocidy Rusů na východě Ukrajiny. Je čas zbavit se strujců možné třetí světové války, vrátit se k jednacím stolům, a obnovit prosperitu a rovnou spolupráci mezi národy. Je čas vyhnat liberály od korita a vrátit práci kvalitním diplomatům, hospodářům a správcům jednotlivých zemí. A Rusko je momentálně rozhodně lepším vzorem než USA a Brusel. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí Ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.